Začínají sportovní zprávy. Já vám přeji pěkný večer. Česká biatlonová reprezentace slaví po 4 letech vítězství na mistrovství světa. Šampionkou se ve vytrvalostním závodu ve slovenské Pokljuce stala Markéta Davidová, která bezchybně střílela a zaznamenala 2. nejrychlejší běžecký čas. Premiéru si na světovém šampionátu v alpském lyžování odbyl paralelní slalom jednotlivců. Českým reprezentantům se tentokrát v italské Cortině d'Ampezzo nedařilo. Do vyřazovacích bojů nepostoupili. Po bronzu ze světového šampionátu může Eva Samková pomýšlet na další úspěch. Kvalifikaci na čtvrteční závod světového poháru v rakouském Reiteralmu zvládla česká snowboard krosařka bez problémů. Překvapením je zatím vystoupení Aslana Karatseva na grandslamovém Australian Open. Ruský kvalifikant je už v semifinále, ve kterém se utká se světovou tenisovou jedničkou Srbem Novakem Djokovicem. Souboj bývalých tenisových světových jedniček vyhrála v Melbourne ve čtvrtfinále Serena Williamsová. Američanka porazila ve 2 setech Rumunku Simonu Halepovou. Začala vyřazovací část fotbalové ligy mistrů. Barcelona doma vyzvala. Řady Bayernu Mnichov opustí na konci sezóny jedna z opor. Z německého velkoklubu odejde obránce David Alaba. Dominik Kubalík 2 góly rozhodl o vítězství Chicaga nad Detroitem 3-2 v prodloužení a momentálně nejproduktivnějším Čechem v zámoří. V jiném zápase NHL Tampa Bay s Floridou budovali také Ondřej Palát a Radko Ludas. Futsalisté Slavie Praha odehráli jubilejní 3. ligový zápas. Jejich soupeřem v dohrávce 17. kola nejvyšší soutěže byla Plzeň. Nejvyšší soutěži házenkářů začala závěrečná čtvrtina základní části a boj o play-off se dramatizuje. Hranice v 18. kole prohráli v Zubří a postup se jim vzdaluje. Velmi smutná zpráva dnes zasáhla Českou televizi. Zemřel bývalý novinář a dlouholetý šéfredaktor redakce sportu Otakar Černý. Bylo mu 77 let. Otakara Černého si můžete připomenout už za malou chvíli v pořadu na Slovíčko, který na ČT Sport moderoval a v jednom z jeho dokumentů. Dnes se společným tématem Jizerská padesátka. Já vám přeji klidný večer.